zdraví Vítě a to naskladná, jedna ze stálic, který se jezdí na Rockou Pípu. Já jsem si dneska vybral skupinu Saxon a písničku Vítu Steel. Bude to pro všechny Vítěky a zároveň pro kamaráda pro Honzu Bohačovic, který volal, že bohužel dneska nepřijede, takže i pro něj. Slyšíme se tam ještě. Tak, já jsem ten tam taky volal jsem, až se těšil, že přijede. Taky ti volal. Ano, tak volal nám všem, hlavně rádi, chtěl jsem to zjistit, jak to jsem chtěl na své těto vstě přijede, takže já jsem to hledat svůj zítra pohledat.